Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Rajneesh Pranapaty a právě teď v pořadu Siderický kompas, který netradičně publikuji později než obvykle, dokonce o dost déle než obvykle, nicméně stále pořád v listopadu. A tento Siderický kompas je na listopad a je pro všech 13 znamení siderického inekválního zvěrokruhu. V popisku videa najdete kalkulačku, kde si můžete spočítat, jaké znamení jste podle té siderické astrologie. No a pokud jste naladění jinak, tak se můžete podívat na video podle svého tradičního znamení. Ono se nic nestane. De facto, že? Prostě je to otázkou nějakých priorit. Tak, to by bylo pro úvod. No a já tady mám připravené karty, jak nahoře, tak dole. A budu si tady chvilinku míchat a než si jednu vytáhneme, která je společná pro nás, pro všechny, tak bych vás rád chtěl pozvat do dálkového procesu a online semináře, který jsem otevřel, jmenuje se Návrat srdce. A je možné do něj vstoupit do konce tohoto roku. Tak mrkněte do popisku videa, tam je nějaký odkaz a můžete si o něm počíst a třeba bude pro vás zrovna. No. Že by už? Ano. Tak já se na to nejdřív podívám. Porada. Takže máme tady poradu. Pojďme se na to podívat spolu. Princip nahoře. Závojnatka v krevním řečišti. Tam už je to chodí se u toho zastavit, protože i pro mě je to docela aktuální a já už prostě po minulém siderickém kompasu, bože můj, toto se mnou zatočilo, to nevím, co to se mnou dělá teď. Závojnatka v krevním řečišti představuje nemoc, která je skrytá našemu zraku. Je to něco, co je uvnitř našeho krevního řečiště, co tak docela nevidíme a dá se to objevit nějakým rozborem. To je konstatování. Jo? To znamená závojnatka v krevním řečišti. To ještě neznamená, že každý z vás bude nemocný. Ale je to princip nahoře. A to znamená, že pokud budeme nemocní, tak nás do toho ze zhora natlačili. Chtěli, abychom byli nemocní, protože v nemoci máme něco pochopit. Máme duchovně dozrát, máme něco odpustit, máme něco vyčistit. A to bych vám mohl vyprávět, co se dělo za uplynulý měsíc a co všechno se u mě dělo. Vzýval jsem konec konců i všechny svatý, takže to muselo být docela hustý. Je to podobné, jo? Závojnatka v krevním řečišti. Princip dole je hořekování. Hořekování. No, mně přijde, že často si necháte zaťatý zuby. Spíš, než abyste hořekovali. Že se to tak moc nenosí, nějaký hořekování. Každý vám řekne, na co si stěžuješ? Co budeš dělat, až ti bude 60? Co budeš dělat, až ti bude 100? Znáte to, jak vás všichni kolem moralizují, že si nemůžete dovolit ani pípnout, že vás bolí noha, se nestydíš takový mladý a děláš, jako by ti měla upadnout. Znáte to, já to úplně slyším, tyhle řeči. A zřejmě ten listopad k tomu bude úplně jako jak dělaný, aby tohle vám někdo řekl, anebo naopak, abyste to vy řekli někomu, tak se zastavte. A možná právě zejména ti, kteří mají nakročeno k tomu někoho moralizovat, si říkají o to, aby z hůry na ně seslali nějakou nemoc. Nějakou skrytou. A teď mi ještě říká, že Bůh ví, co si všichni v tom krevním řečišti neseme. Že jo? A tamhle jsme byli na výletě v Indii, tamhle jsme se napili z Gangy, tamhle jsme byli v Tajsku, tam nás džobnul komár, tamhle jsme byli v Africe, tam do nás vlastně nějaký parazit a teď přijedeme domů, půl roku nic a co?
najednou ta únavička, ospalost, bolesti, tady, tam, z čeho seš unavený, vždyť nic nedělal, co bych měla říkat já, když chodím celý den do fabriky. Vidíte tu logiku? Jo, takhle nějak to cirka asi je. A ta závojnatka je něco, co je nám skryté, schované, a je to tam možná už i dlouho a možná se právě teď něco aktivovalo a možná mělo. A teď se vrátím k tomu hořekování. To hořekování představuje skutečně jako je to vzývání všech svatých, jako jak mi je strašně zle a špatně a jak mě všechno bolí a jak nemůžu. A je to prolévání slz, když jsem nemocnej, když mám vysoký horečky, když mě bolí celé tělo, když mě bolí tak v krku, že nemůžu ani polknout. Když doplňte si všichni sami ty svoje zkušenosti, které už s nemocima máte, a kdy tam u vás došlo k tomu hořekování. Se vám tam vrátily i vzpomínky na něco a ty momenty, kdy jste se dotkli takové té jako své vlastní smrtelnosti v té nemoci, jo, kdy vám bylo tak zle, že už jste si mysleli, že to nedáte, tak kde se vám i odčistilo něco, odblokovalo, otevřel se prostor pro lásku. To všechno teď spadá pod to hořekování. No, tady ty, co si říkají o to dostat tu závojnatku, skrz to, že moralizují, ty, co hořekují, tak tam mi chodí, možná by to chtělo zaujmout k sobě láskyplnější přístup a dovolit si taky občas jako být člověk. Jo. A pod tímhle s tím mi chodí i moralizování doktorů, že doktor si dovolil být nemocný. Chodí mi i duchovní si dovolil být nemocný. Tak to teda tomu nerozumím. Tak je duchovní, jako tak snad zná duchovní příčiny svých nemocí a on si klidně onemocní. Jo. Takže v tomto duchu se nese tato karta. Tak, protlačit se do přízně je syntéza. No a to mi říká, že to, co tam vstupuje do toho těla, nebo co se tam najednou objevuje, ozývá, a už je jedno z jakého tady důvodu, to už jsme si teď probrali, mě nutí k tomu protlačit se do přízně a teď někoho, lékaře, někoho, kdo dělá něco, co by mohlo pomoct, a protlačit se do přízně říká, je to potřeba udělat. To není s tím žádná diskuze tady, jako měl by se protlačit do přízně. Protlačit se do přízně tady skutečně jako znamená, aby si mě ten druhý vůbec všimnul. No. A aby to nebylo jako jednostranný, tak vidím a slyším doktora. To se divíte. Už to máte za sebou pomalu ten život. Se nemůžete divit, že vás bolí tohle, tamto. Protlačit se do přízně v obráceném slova smyslu mi teď evokuje všechny lékaře skorumpované zdravotními pojišťovnami. No to má určitý postupy, jako to pojišťovna neproplatí tohle. A protlačit se do přízně pak může být vaše přání najít si jiného lékaře, který není skorumpovaný a zatlačený úplně tou tmou těch zdravotních pojišťoven do kouta, který dokáže ještě této energii vzdorovat tím, že jasně září. Že září jako nějaké světlo, nějakou esenci, nějakou podstatu. Úplně tady se mi vybavuje scéna a já vám nevím, z kterého dílu to je, Pána prstenů. Pamatujete takovýho toho krále, jestli to byl král Rohanů, nevím, takový ten s těma šedýma očima, jak ho ta tma zahltila, jak musel přijít ten Gandalf a vyhnat tu tmu. Já už si přesně nepamatuju, jak to bylo, ale možná si vzpomenete. To je podobný. Ten král představuje ty lékaře, kteří jsou úplně zmatený, energeticky zmatený, úplně slepí tím tlakem těch pojišťoven, těch požadavků, toho systému,
No a vy teď se máte protlačit do přízně někomu, kdo je možná mladší. A vyloží mi to tady chodí i s věkem. Jo, kdo je mladší. Neznamená to, že by věk rozhodoval o tom, jak moc nebo málo jsme skorumpovatelní. To ne, ale cítím, že stáří je náchylnější k tomu nechat se utlačit. Protlačit se do přízně mě vede k někomu, kdo dokonce mě nebude moralizovat. Tyjo, to je zázrak, že jsem našel lékaře, který mě nemoralizuje. Který nic neusuzuje z toho, co mám za nemoc. Že bych měl něco ve svém životě změnit. Který mě neumlaď. Co se divíte, když kouříte? Co se divíte, když jste tlustá? Co se divíte? To je to moralizování těch lékařů, kteří už nevědí, kudy jako kam, jako místo, aby vzali v potaz jako celou vaši existenci. No. Co když jste obézní, protože nemáte na to žít podle nějakých jako standardů, který by vám zajistili přirozené snížení váhy. Nevím. Porada je výsledek. Dokonce ten lékař se s někým poradí. Poradí se a chodí mi říct, že se s vámi i dohodne. Dokáže se s vámi dohodnout. Je otevřený tomu, co říkáte. Nepojede si čistě svoji linii. Nepojede si čistě svoji prozápadní medicínu. Nepojede si čistě svoje... Třeba mu nebude vůbec vadit, když mu řeknete. No ale já teď cítím, že mám jít jako... ne cestou antibiotik, ale cestou čínské medicíny. OK, tak se dohodnete, půjdete takhle 2 měsíce a pak si dojdete na testy a on zjistí, aha, tak to zabralo, tak to jsem rád, že jsme ty antibiotika nemuseli takhle protlačit. Já teď trošku hovořím z vlastní zkušenosti, ale všechno to je pod touto kartou. Jo? Porada. A hovořím o lékařích. Kdo z nás nikdy nebyl nemocný, kdo z nás nikdy nenavštívil lékaře a kdo z nás nikdy nenavštívil léčitele. Ono tohleto může být stejně tak dobře přenositelné na léčitele. Jo, že vlastně i léčitel může žít v zajetí nějakého dogmatu, v útlaku nějakého vědění, nějaké zkušenosti. Takže to není čistě jako proti jako lékařům nebo proti pojišťovně. Ne, to je jako jenom princip, který se duplikuje v realitách, ve kterých žijeme, v dimenzích, ve kterých žijeme, v bublinách, ve kterých žijeme, jak to ještě jinak pomenovat. Žlutá. A ta barva mi říká, dotýká se to třetí čakry. Tedy my potřebujeme získat sílu, abychom se vyrovnali s tím, co nás zdravotně potkalo. Závojnatka v krevním řečišti, a znovu se k ní vracím, mi teď ještě říká, že v těch jednotlivých výkladech se můžeme spolu podívat na to, co je prostě a jednoduše skryté a co vás ovlivňuje, ať už v jakémkoliv směru. Ty karty pak berte jako takovou poradu o své situaci. Neberte to jako věštbu, co bude. Tak jo. Tak jdem na to. Milí blíženci, já vás srdečně zdravím. Já už si tady jenom domíchám karty, kterou jsem, teď jsem tady už nějakou dobu míchal a podíváme se na to, jak to v tom listopadu budete mít, že? Vypadá docela dobře zatím. Ale nebudu předbíhat. Já už se normálně bojím cokoliv předvídat, protože se to celý pokazilo.
Ale vypadalo to chvíli docela dobře. To je přesně o čem mluvím, jo, že vlastně se začnu radovat a pak... Oh. No protože to tady vypadalo chvilku na nějakou pěknou lásku, no. No jo, no, co se dá dělat? Tadyhle je vidět, že se vám něco bortí jako pod rukama. A přitom to chvíli vypadalo, že to bude hezký. A pak se něco prostě pokazilo. Zdá se, že to je na vaší straně. A pozor. Pozor, blíženci, jede vám to tady jako od rodiny. Přebírání vzorců po mamce. Jako emocionální vzorce, které vám vlastně... zaručí to, že váš vztah končí. A vy potřebujete dočistit karmu a potřebujete ji dočistit vědomě a řekněme, potřebujete se stát jinou ženou. Pokud jste muž, tak jiným mužem. A, nebo vyměnit si vnitřní ženu, která vám tam nebude dělat bordel, ale spíš pořádek. Je to tedy o překopání první čakry. A je to o tom přerovnat si, co vlastně pro vás první čakra znamená. Kým jste? A co to je? Jak se jmenujete? Kde bydlíte? A kde je váš domov? A kde jsou vaši předci, když si představíte první čakru? Kde... já nevím... A já nevím, co si představíte pod první čakrou všechno, přátelé. Já bych si tam potřeboval prostě udělat pořádek. Teď mi napadá, že vám to můžu trošku ukázat, ale jenom tak na moment. Jo, já vám takhle jenom ukážu, takhle jsem si kreslil první čakru pro sebe, jo. Tak mi to docela přijde příhodný, jako k vám. Tady, že si ji vlastně potřebujete dát do pořádku z toho důvodu, že tady je nějaký destruktivní vliv vaší mámy, který ovlivňuje vaše rozhodování. Rozhodování, které ovlivňuje váš citový život. To znamená, někdo vám něco řekne a vy se urazíte a odseknete se. Ku příkladu, jo? Ku příkladu. No, odseknete se. Ono to tadyhle vidíte, jo? Tadyhle to vidíte, tadyhle je to odseknutí, je v negativním slova smyslu a vzniká ze vzdálenosti, co znamená ten moment, kdy ten druhý je ode mě daleko, začnu já být vztahovačný, začnu to víc jako brát do ruky, začnu být přechytralej, přemoudřelej. No a přitom by stačilo mít o trošku víc jako radosti, o trošku víc být otevřený. Víc vítací typ, jako. Jakože koho všeho můžu do svého života přivítat. A já mám dojem, že tady to je spojený vyloženě s takovou monogamí, těžkou monogamí, ve smyslu, že už z prvních náznaků lásky dělám vztah na celý život. Že toho druhýho jako tak spoutám, že ty řetězy ten druhý tak rychle vlastně přesekne, ale vlastně to dělám já. Jo, tou svojí stahovačností, tím, že toho druhýho znehybňuju těmi svými představami, že ho hned po prvním sexu, milování, po prvním setkání, první kávě, hned z něj dělám prostě taková úzkost té matky, která je navázána na tu karmu, co znamená, může být způsobena jako něčím traumatickým v té ženské rodové linii, jo? Já nevím, teď co mi tam může přijít, jako... Nějaká traumatická, třeba maminka zemřela, jo, maminka, vaší maminky třeba zemřela tragicky velmi brzo a ta úzkost, která se ve mně drží, že mě opustila, že mě zradila, tak vlastně se snažím potlačit tím, že s honem rychle skáču do vztahu a hned z toho ten vztah dělám pro svůj pocit bezpečí, přičemž to zaručí to, že se mi hned pod rukama rozpadne. Protože kdo by chtěl mít na krku klíště, jo, když to takhle zjednoduším, zní to strašně, když to říkám, ale jak vám to lépe přiblížit. A je to navíc modelový vzorec, že jo. Chodí mi, že se to může dít i ve vztahu, který už mám, že můžu pomalu v tom vztahu utahovat a utahovat smyčku, což toho druhého nutně dovede k tomu, že jednou bouchne a odejde. No, a asi to udělá chytře, asi si zajistí jako
nejdřív ten druhý život dostatečně, bude se vzdalovat od domova, začne si tam novej druhý život, až bude dostatečně silný, tak zavře dveře u vás a půjde. No a teď co ta porada tady jako jo? No, tady mi chodí jako marné jako naříkat nad rozlitým mlékem. Jako neměli jste chodit po místnosti a neměli jste ho tady rozlejvat. Jako co vám k tomu... co vám k tomu mám říct? Ta závojnatka v krevním řečišti je v tomhle případě ten emoční destrukční vzorec stáhnoucí se od té matky. A pozor, neříkám to proto, abychom matku obviňovali, že my jsme už duchovně dospělí, takže si to zpracujeme sami, ano. To není žádné obvinění našich předků. To je jenom nějaký pomenování faktů, který ovlivňují můj život tady a teď a já mám moc a sílu to změnit. Čas mnohoho nemáš, říká karta. Musíš si pospíšit. Kdy jsi naposledy radostně křičela? Probuď v sobě vnitřní dítě, nechej ho radovat. Raduj se a dej o tom vědět. Uspořádej oslavu, i když nic neslavíš. Kup si něco hezkého na sebe. Což je vlastně tahle karta. Čtyřka holí. Já v ní cítím tu oslavu. Vítám lidi u sebe. Vítám je u sebe. Nemám čas. Musím si ho udělat, musím si pospíšit. Hodí mi, že mi může něco utéct mezi prsty. Přátelství, láska, pracovní nabídka. Že tady není taky ve zvyku hostit. A já si mám zvát do domu, nebo zvát někam, prostě lidi, trávit s nimi čas, radovat se s nimi. A nejenom jo, no jo, a tady co mi chodí pod touhle kartou toho řekování. Ježíš, na mě se v tom životě tak nedaří, no prostě představ si, rozešel se se mnou, ještě tím zahlcuju kamarádky, ještě tím zahlcuju, tak v žádném případě nezahlcuju, protože nebudu ho řekovat na nesprávném hrobě. A tady mi u vás chodí, že jestli se protlačit k němu do přízně, tak prosím vás, asi třeba ke mně, jako mě si stěžovat můžete, ale u kamarádky, na kafi, ne, když chcete s ní něco oslavovat, přece si tím nebudete kazit přátelství. A navíc ta vaše kamarádka už to slyšela stokrát, že jo, a hlavně už do toho vidí a už vám na to neskočí. A vy samozřejmě, protože kamarádka není terapeut, no tak její úkol není vás vyvádět z omylu, ale nebude jí to prostě poslouchat do nekonečna. Takže vlastně i ty kamarádky pak odejdou, stejně jako odešel tady ten rytíř kalichů. Takže vlastně vidíte, jak tenhle emoční vzorec dokáže nejenom postihnout vztahy jako partnerské, ale i přátelské. No co s tím uděláte? No já nevím teda. Já bych s tím něco udělal. Rozhodně bych nezůstal v pozici uraženého, to mi tady tohle nepomůže. Jo, tadyhle je vidět, že jakýkoliv řešení prostě zalezu do ústraní, jako ta paní Rohlíčková, tady ani tam pomalu není vidět. Bože, až mi je z toho tak jako těžko. Těžko ve smyslu, že si musím fakt vydechnout, vzdechnout. No jo. Ještě koukám, co tu kde lítá v těch kartách, ale nepřijde mi, ne, dobrý. Mně přijde, že to důležitý je tady pomenovaný. A nás teď čekají nějaký videa příští týden. A do Vánoc se objeví sidelický kompasy na prosinec, na leden a i taroskop na rok 2020. Takže videí přehršel, do Vánoc bude, že zůstaňte naladěni. No a my se uvidíme příště. Pa, pa, pa.